Tak, a já vás zase vítám u dalšího dílu. Dali jsme si takovou 3vteřinovou pauzu a my jedeme zase dál. A sakra, je to rychleji, než jsem čekal. Ani na záchod si chudák nemohl zajít. Ne. Ne, musíme prostě vydělávat peníze na ty peletky. Tak. Lidi, to přijdete takhle na brigádu a ani vyčůrat vás nepustějí. Ne. Ale já mám docela žízeň, hele, dáme si takový 20 minutový video a skočím pro nějaký pití, já mám žížu. Věřím tomu, že ty taky. Takže by konečně byla ta pauza? No, ale za 20 minut. Dobře. Ještě musíme natočit tejto videjko. Tak, jinak je tady se mnou pořád stále Zip. Ahoj, ahoj. A ten tam seká tu zakázku, já to tady pojedu obrátit. Teda ne, řádkovat tam pojedu, kdy pojedu. Řádkovat, a musíme dodělat tu zakázku, co jsme mu tady vypůjčili, tady na ten traktor. Fendiáka vypůjčil, nadšený. A pak půjdeme na nějaký zakázečky. Takže já doufám, že teď v tom díle to stihneme dodělat tam tu zakázku, protože to musíme hodit ještě do folie, odvíz a tak. Takže máme toho dost, takže na 20 minut to určitě nebude, to už jen teď. Ale bude to 20 minutový video. No, to asi ne, no. Prostě musíš být takže s čuráním a... No a ty zžízní, no. Tak co? Zžízní, no. A tak já jsem zvyklý, víš co. Aha. Když tak mám tady rybízák, hele. Takže jako můžu se napít. Jako kdybych měl fakt sucho, ono to nepomáhá, jo. Ten rybízák, to máš pak ještě větší sucho. Takže vlastně začneš, proto vlastně ty začneš tak sosat. Protože vlastně furt máš sucho a sucho a sucho. No to musíš tady mít pak něco jakoby fakt, když jako dlouho mluvím a něco si takhle dám, třeba ten rybízák, tak fakt musím do toho pít nějakou vodu. Nějakou prokládačku, jo? Protože pak mám fakt sucho, oblizuju se tady, oblíž peněz. Podívej, ale ty jsi tady mohl, ty jsi to mohl mít už dávno posekaný, podívej, tady je jak předek, tak i bok. Vždyť já jsem ti říkal, že jsem tam zapomněl to čelo, jenže jak jsme šli sekat to naše, tak jsem věděl, asi že... nemá cenu od těho přijít. Ne, už končím. No to jsi mě překvapil. No já jsem to teď prosek, takže to bude kofr. Dobře, tak teď v tom díle si tady nařádkujeme louku. Tou henč pěkně. Hele, to je jako Hadrianův mám? Nebo Hadrianův mám, ne? Nevím. Nechytám se. Ty vole. Znáš vůbec krále Artuše? No to jako jo. On měl co? Tak to bylo v tom období, ne? Tam byl ten Hadrianův mál, že jo? To bylo rozdělený, myslím, že Skotsko a Anglie, ne? Jo, takhle. No úplně jako ty dějiny takhle neznám teda. No tak já jako taky úplně ne, ale myslím, že to takhle nějak bylo. Teda řeknu ti, jak jsme teďkon zmulčovali s tím mladým, tak tady s tou sekačkou tvojí s tím kůnem to jde teda rychlejc. Má slušný záběr, holka. No tak já pochybuju, že jste mulčovali taky vole 17 km za hodinu. Kolik jste jezdili? 18. Aha. Dobře, no. Tak jo. Ne, 9. Ty vole, to je kecal, vole. 9, to bylo hrozný. To fakt vedle toho klidu mohl běžet. To je klamár, ty vole. No to jo, protože já chodím 5 km za hodinu. Jo, tak 6 je rychlá chůze, že jo. 9 je výklus a 12 je takový rychlejší. No, 9 já mám běh. Pro mě je to běh takhle. Aha, a ty jsi jel pro ten nahrabovák z obchodu? Ano. A proč jsi nevzal svůj? Přece nebyl ničí svý nářadí. Jo, takhle. Prsty, abys nebrnkal. To byl ničí svý nářadí, ne? Ty. Svůj vercajk. Čekaj, no. Tu by tady má obouček, proč mě udělali. Tady mu to občas sekalo, občas ne? Či... No to byl ten kraj, jak jsem tam hledal, kde je a kde není. Jo, ale podívej na tu cestu tady, co tady vede ho chudokopce. Já jsem ti říkal, no, že jsem ti, nakonec to je cesta, že jsem si myslel, že to je val, ale no, to je cesta. No, vypadá to stejně, jako val. Jako... ale myslím si, že když to projede, že to možná to bude i trncat. No,
To by asi mělo, člověče. Mě to tyho nerozházelo po kabině. Dáme v kuchu. Kolik budeš dělat? Okolo dvě? Asi dvě, co tady můžu točit trošku. A nebo to můžu dělat do kolečka furt. Do šneka. Šneka. A měl jsem začít od středu, sakra. Pán je šprýmař. Počkej, tam, jo, tam mě, doletí toto, ještě to pysvětí. To mě říkali furt ve škole, že jsem šprýmař. Tu zatáčku ti tam ještě seknu. Máma tomu nevěřila vždycky na rodičáku. On takový tichý kluk, který doma nepromluví to co jde. Je to tak? Dvě dávky. Ježíš, on jeho sekatáme dozadu, tak to udělám tady, ne, nejdřív. Já jsem ti tady potřeba vyseknout. Tady takhle, já myslím, že tady jsi to chtěl vysekat. Ne, tady ten dobloček. Dobře, už jednu. Tady ti to skoro nedávalo, že jo? Už jedu bohušku. No, takže ty budeš lisovat a já budu dávat do folie teda. Jo, ještě vydržit tě teda. Zbyteček, jak tam nemusím jezdit. Takže jim. A tady ten zbyteček, jo? Ten se... Je, mám ještě jeden. To by nám mohl chybět do zakázky, víš co? Tady tři klasy. To se akorát nalepilo na ty nože. Ne? To je pěkně malinká autička. Ale tu bychom si pak mohli taky koupit. Jo, na takové pěkná. Pěkný místě. Jo, pěkný. Víš, s tím hradem, ten jak mu to říkáš, tady ten val, na té cesta, ale to nevadí, vidí. To má popletení. Hlavně to kousek od farmy, no oběreš tu pastvinu a seš tam. Taková na kopci, je to pěkná. Pěkná. Škoda, že děláš hranutý balíky, kulatý, bys tady krásně koulili dolů. Jo. Bys se chytal až tam na té dole železnici, nebo co to tam je. Jo, ty tady není dole plot? Ty to ještě nemáš tady. Tady není dole plot? Že by se to zarazilo dole plot? Ty vole, já si myslím, že to bude asi... To dá? Proběhneš tím. Tak to bysme fakt asi lovili dole. Ty vole, neodřív mě traktor. I když je to Puma. Hotovo? Hotov jsem. Vrátit se kačku na farmu, no? No jo, už tam jedu. Takže se to tady bude válet. Tak, balíme. Jsem zvědavý, doufám, že to utáhne, tohle není jeden z nejsilnějších, teda. Koupil, půjčil to v základu. Ale dali to k tomu, vej, tak jako, jo. Mělo by. A to bychom pak mohli koupit ten list s tou síťovinou. A v tom Stroharvest je ta komprima taky, nebo ta byla v základu? Jaká komprima? No ten Krone. No to je ve Stroharvest. To by byl pěkný. Takže ty máš rád hrnatý, jsi tady na to vybavený. A to nevím, jestli bychom utáhli. To mám takové tušení, že bychom s tím mohli mít trošku i problém. To utáhli. Nemáš takové tušení jako já? Nemám. Já mám taky jako pochyby, no, že bychom to utáhli. To je fakt ono toto. Tahá. Kolik to chce. Bojíková technologie. Kulatý bychom asi utáhli, to je 80. 258, no. Tak to je trapný, já jsem tu sekačku rozložil. 350. Ona se sundává. Rozložil. To jsi nevěděl. Ty jsi zapřahovával, to jsi musel vědět. Asi jsem si nevšiml úplně, jak jsem zvyklý, že prostě když sundáváš sekačku, tak ji musíš rozložit, že? Standardně. To jsou farmingy. Jistě už moc. Ty mogo, tam je celý balík, tyho slámy. Čekaj, ale to budeš, musíš vzít to, ne? Ten ale nechcem odvíst, asi ne. V krámu, ne?
Cože? Musíš vzít ty věci z krámu, ne? Nemusíš. To, to je na kulatý, ale. Je to úplně jedno, jaký balík tam dovezeš. Fakt? No. Dobře. Důležitý, že to bude sila. Jo? Jo, myslíš, že to nebude dělat sila? Já nevím. Ta balíčka. Já nevím. Já myslím, že to bude z pozemku, tak to musí fungovat. No uvidíme, než tak, když ne. Tak, tak jako tak bude dělat hranatej, ne? Nebo tam je jaký? Já jsem si zeptal, jsou kulatý právě. Se tam ještě rychle podívám. Jo, kulatý tam jsou, no. To jsem měl dělat řádky, ty vojny nahoru jdou, ale zprávo dolů. Aby to fakt nejezdili ty balíky. Já jedu s hranatýmství, nebo fakt mám dojet do toho krámu? Já nevím, jestli to půjde. To vyzkoušíme. On to nemusel vykoupit. To vyzkoušíme. Tak zkoušaj. Takže než myslím, že tam tady úplně tam tak jako na prase, víš? To je slaměný. Tyjo, dobrý hub tam je. A dobrý skok. Zkusil jsi tu cestu? Ne. Ne. A ty? Tak ne. No jestli to nepůjde do této otázky. Tam jde o to, aby to bylo vykvašený, že jo? Hmm. Tak to by mělo být, že jo? Protože já nemám za play season. Tak, super. Ale když tam ten teďkonc, ty s tím umíš. Když ho tam mám. Zetko. Tak normálně, mám to hotový, tak normálně Zetko, jo? Musíš mít vyplay stroj, Bčkem, vyplay a Zetko. Měl by ti vyjet. Zkusím tady někde vyhodit. Já jsem ready. Já než to tady vymyslím. No to hrozný s tebou, ty vole. Se s tím moc páře, čověče. No to moc přemýšlím asi. Tak počkej, tak říkal Zetko, jo? Tak to Zetko, zkusím no. Teda, jestli to vyjede. Ty jo, fakt jo, lidi. Vypad. Tak dobrý. Ty to jenom tady vypojím do prostě cesty, ty vole. Ale budíš, jo. Ale kde je tam teda ta cesta od toho? No, myslím, že jsem ho měl hodit do toho skladu, jo? Asi už ho tam nechal, ne? Já nemám žádný čelní adaptér. Ho tam pak seberu, já ho tam pak dám do toho, dám ho jako po destilku, já po destilku. No on je to takovej, víš co, jenom z boku, víš. Jo, takhle vlastně. Teď jak jsem lisoval na letišti seno, tak taky tam bylo pomulčováno. A částečně do toho bylo naházený seno, tak taky říkal pan majitel, že to schrabal celý s tím bordelem. Ať to slisuju, že s tím podestelem. Všechno se vzdělá, přesně. A když ne, tak do teplárny s tím. A tady byl taky zbyteček s tou trávou, tak je to takový. Hele, tady byly tenkrát asi 2 roky povodně. A rozkládám. A zrovna jako sušili, víš. A no. Jak byly ty povodně, tak to měli v tom prach, že jo, samozřejmě, že jo, bahno. Jo, bordel. No, tak to taky slisovali, že to teda pošlo do teplárny, ale vzala to? Nějak to nedopadlo. Já nevím, jestli prostě bylo malý množství, že se jim to asi nevyplatilo, nevím. Prostě nebo oni taky nevezmou všechno? Nevezmou všechno. Mm. Já jsem to teď taky, tam nějaký Jirkois bylo nějaký jako poškozený seno, kdo už jako, že to je tak maximálně do hnoje, když to řeknu. A taky se i ptal, jestli by to mohl přivést a tak to asi fakt bude dohle. No tady to právě rozsíťoval to a hodili to taky dohle. No. A konec. Ty jo, to tady nemůžu sebrat. Ale mě to ukazuje, že to sbíráš. Jo? No. Tak dobrý. Teda je to na hraně. Asi půjdeš tlačit. Páně, se půjdem vyměnit asi. Asi půjdeš tlačit. 8, jo. Aj dobrý. Asi mám tempo má na 8. Budu tady jezdit za tebou 8.
hezky jsi to tady vyhrál spod tý větve. Ty vole, to nedělám poprvý, ne? Kolik jsem se na No Man's Land už to, no udělal v těch silách. No máš tam dost balíčku. Mám, no. Ale nejsou dokvašený, že jo. Čekám, až to dokvasí, jak to můžu střevit. Budou penízky se pohrnou. No, splatím trošku dluhu možná, ne? Tam jsi taky za sekirku, ty vole, strašný, všude mám sekiry, ty vole. Se dívím, že mě vždycky ty úvěry dají, ty vole, když už mě znají. Hele, to je jako v reálu. Přijdeš, všude platíš cashem, nemáš nikde nic půjčíno, tak ti taky nepůjčej, no, nebo je problém s půjčkou. A jen máš napůjčováno, tak ti půjčej, tak ti půjčej cokoliv. Ty vole, víš co. A že mi ty balíky, aspoň když je zabalíš, někde dáváš bokem z těch úvratí. Na ten jeden, jo. Ale můžu ti to dát přímo tady do řádku, jestli chci. No. Bych byl dobrák, viď? Jsi kamarád, no. Jo, to já jsem. Škodík. Ogi a škodíci. Nekoukal jsi, jestli to je z toho silám vyskočit po konce. Jsme tady jak blbci nedělali, ty vogo. Siláš. Dobrý. Jsi koukal doprava na tu tabulku dolů, říkám, tyjo, trávo. To by bylo velmi špatný. No, tak. Bychom prodali trávu, zrušili bychom zakázku a bylo by. No. Jenže ono to je posekaný. Tam nějaký postih je, nevím. Jestli 19 ještě asi není. Asi by byl třeba, no ale... Jestli to jde vůbec ukončit, když tam je už rozpracováno. Já myslím, že to nejde ukončit. On to zkusí. Zrušit. Aha, tak to nevím. Mělo by. Určitě. Ty s tím lítáš, ty jo. 30. Sněhu jo teďka, ne? Jsem se někde zasek. Ty jo, jak jsi tam koukal na tu, na ten balík. Já jsem měl furt. To by už to do kopce jde rychlejc, očividně. No tadyhle, tady to nějaký menší kopeček. Ne? Na kopečku v Africe. Takhle z kopce to povalí. Jo, vidím, jo. Z tebe ty balíky úplně lítají, ty vole. Přijdeš z kopce. A to je zapomeň Zetkem ještě vy to. A necháš ho prázdnej, nebo to sebereš úplně všechno? Asi úplně všechno. No, seberu všechno. Víš, kdybys viděl třeba, že ti to určitě nedá balík, aby... My ho nedělám. No, nevím, co budu dělat s trávou. No, zabalíš ji. No, jasně. Já jí to, já bych ho dodělal, vyfrknu ho na farmě a... Zabalíš ji a cestou to máme vymyšlený. Až to je vymyšlený, jo? Vedle tý slámy ti tam nechám ještě trávu. A pak si to, vole, uklid večer. Pak si to uklid, no. Pojedeš s tím a odvezeš. Ty mám nějaký džobanec. Ale představ si, musím říct, že jsem někde jsem tvrdil, že jsem ještě neviděl seno v hranatých balíkách, vždycky jenom slámu, jo? No. A jak jsem jel do těch Františkových lázní, jak jsem ti posílal ten náhled, že jedu kolem Vidhostic a ten kraj kluku. A Vidimu jsem volal, že jsem taky poblíž. Představ si, že tam měli seno v krhnatých balíkách. No vidíš. A pak, že se to nedělo. A, takže, čem se omlouvám, viděl jsem to opravdu, to je ideál. Je to vidět, že prostě, když tam ta technika je, tak není dvou. Vypadá se to dvakrát, ne? Když mám na hranatý, jedu to hranatých. Tak na co mít dva věci, víš? Ne, to je drahý. Ty vogo, normálně
Dneska mě říkal ten můj kamarád Jirka, který byl známý, jestli by nemohl zaskočit, slisovat něco. Že mu schořel list normálně. Houno. Jo, na senu. Pěkně. No. Ale představ si, že jako na potvoru má ho taky. Před barákem servisuje ho, vyměňuje ložisko. Taky byl těsně před hořením. Jo? No, říkal, že zastavil a už to bylo tady slušně teplý. Hm. Tak říkal, rovnou jsem odjel. Ani jsem to neskoušel. Dojezdit. Peťa píše, že Aneška spí. Půl deváté. To je dobrý, ne? To je dobrý, tak furt jste minimálně o hodinu a půl lepší než my. Info pro Zipa. To říkám. Tak, budeš si to chtít odvíct, nebo to poješ sušit? Já půjdu sušit. Já to odvíjím. Ještě počkej, já ti tady hodím tu trávu, takový ty ťávček tady mám. Tak dorazíme, že bys to hodil ty zakázce? Zblitek, tak můžu. To je stejně tráva z té zakázky. Já to tady vemu z toho kraje, ale to bordel. Tam lidi tam hážou petky a fašky, vidíte podobně. Ty bobo, jak jsme mulčovali tu louku, tyjo, tak v těch krajích tam byl bordel, dokonce i kus stanu jsme tam našli s tyčkama. Ty vole, nebyl v tom někdo? Nešel, chvilku jsem měl strach, ale... Nešel jsi to tam zkontrolovat? Byl jsem to tam zkontrolovat, nebo nikdo tam nebyl. Jestli tam nebyl nějaký Saigon po tobě. Jako fakt bordel. Ty, mám si asi zajet pro ten bojík. Co? Ne, já to vidím. A proč tam máš dva? Co? To už je seno, to bude, co tam má. Ne, to je tráva. Takže tam máš dva na trávu? Jo, asi jo, jsem mu zapomněl vyplivnout. Ježiš. Já na to nejsem zvyklý, promiň. Počkej si vyfarmí. A teď on ti vypad tady. Já už jeden mám. Jo takhle, on vypadne jo. On ti jeden vypadl, jo. Aha, no já jsem na ně zapomněl. Už ho to vytlačilo ven. Nejsem na ten hranatý zvyklý, jo. Co výhovor? No ne, fakt. Já jsem zvyklý, že udělám balík a vyklopím. Teď nám beru teda z vlastního. To si zase balík sena mohl být, ty vole. Takových peletek mohl být, ježišmarja. 4 peletky. 1000 litrů peletek. Jo, 1000, aha. Napsal 1000 peletek. 1000 peletek, přesně. 1000. To je asi belík, ne? Vrchovatej kýbl. Ale musí být 10 litrový kýbl. Ty vole, co tam děláš? No tak snažím se ty 2% tam nějak uplácat. Že to není na řádku a nyní. No, to vůbec nejde, ty vole. To jsou docela malý ty jámy tam, ty vole. Buď dáš siláže z kukuřice, jestli se mi to nejde čuči. Jo. Jeseš. No jo, čekám. Mě bude něco říkat, ty ho tady ho vyhodil uprostřed. Ale já si ho seberu teďka zběráky místo. Jo, tak. Ten na tu slámu. Říkal, vypnu to a zetko, jo? Jo. Ty vole, mám dva. Oši. Oši. Takových peletek mohl být, ty vole. To se takhle na to neušetříme. Ty vole, už jde za zbrigání, ty vole. Za všechny prachy. Ještě, že mi neplatí. Tak co, já obrat se vrátím. To mě jde líp. Myslíš? No, to se uvidí teprve. Hele, doufám, že to stihnu obrátit, abych to stihl nařádkovat a ty budeš rysovat. Já musím jet odvíst ty banky taky. Tak když usuší to seno, tak jsi posekal před hodinou. Ale udělali jsme půlku zakázky zase, jako musíme mít lepší pocit z toho. To je jediný. Teda chat. Lidi. Zip z toho má dobrý pocit. Mně to je jedno, já bych to usušil hnedka po posekání. Mám takový lepší pocit, ne dobrý, lepší. Jo, lepší.
Jak stojí vůbec ta louka, člověk, co jsme dělali teďka? Je docela zajímavé. Bylo 80 tisíc, to není za stolik jako. To bys mohl koupit. Mohl, no. Ale počkáš, že roste. No tak to je jasný, že ne teďka. Zbyl by mě ještě 2000, ne co jim. A ten dluh. A ten dluh, samozřejmě. Ten nepočítám. Ale to je, když se nepočítá, víš co. Toto je 300 tisíc v dnešní době. To je nic. Euro. Jo, euro. Eurech už je to docela dost, bych řekl. Eurech už je to dost víc. Tak odbíráme tady 3 zrovna. Tam se to vozí, ne víš? Do seníku. Natlač to rovnou doleva. Daleko to budu vozit, daleko lidi. Ale tak to nám dá jako já na to 20 minutový video. Jo. A víš, že začíná mít potřebu? Jo? No. Jako se napít? Ne. Se jít projít, plotu. Ne, to nechci naházet přímo do té trávy, že se ty, to z toho nemusíš hrabat. Nebo kdo bude hrabat? Já počkej, já myslím, že jdeš čurák plotu. Já tam nic hrabat nebudu. Ne, nechci si to naházet do té vysoky, to nemusím z toho vytáhnout. Já jsem se bavil o tom čůrání teďka. Aha, já už jsem zase usena. Kdy to tam hodilo? Jsi říkal, že na kampování ti jde? Ale... No to mě jde, ale to naházelo to samozřejmě do toho, do té vysoké dráhy. Vysoký, já už ten hrad se mě tady líbí. Tady tu louku tady koupíme lidi. Může říct, jeď sekat louku pod hradem. Tak. Nad hradem. Hradci jezdíme sekat louku pod radary. Tak tady budeme jezdit sekat louku. Hele, kdyby to bylo pod hradem, tak by to bylo tady dole. A tam je nějaká louka, ne? Tam taky je nějaká louka. A to je křivý, koukám. Ne, tam je příkop hradní. Zlák, jo, sekat. A tady je louka. No to je ona, ne? Jako hovado. A ta bude drahá. A ta by mohla být pod hradem. Tam to je nad hradem. To je 14, to bude drahý. Jo. To je pole, ne? 120. Pole. Se zdalo, že to bylo černý. To je tráva. Bo. Je to zase ta tráva, jo? Zase ta tráva. Mm. Tráva, připraveno ke sklizni. Ty krásný. Ale tolik peněz, no, tak jako půjčka, no ale... Čověče, ty půjdeš ke dříví, ty jo, nebo k plotu a já půjdu asi náhodou na záchod, čověče. Jo? Tak bude delší pauza. Pá to na Saigon. Víc než 3 vteřiny? Myslím tím pauza teda. Já doufám, že i to druhý bude víc jak 3 vteřiny. To nedává na to, ne. Ještě že to je kousek. Ty 3 balíky se to nedává. To jsou ty 3 balíky na farmě. Měl jsi vzít to čelňa. Ani to by mě nedává. 3 balíky by mě nedává. Nějaké to nechce sebrat. Možný. Tady to nevlastníš asi ne? Všechno vlastní. Nechce se mi to tady utočit. Spíš si myslím, že tam bude nějaká nerovnost. Aha. Když to je nerovnost, ne, jakoby, když to je nerovný, tak... máš pravdu, no. Z jiného úhlu, ale... Najel jsem si trošku jinak a už to trošičku něco málo vypadlo. Locho, ty jsi tak šikovnej. Ale tak občas se mi zadaří. No a tady to se mi nedaří. Nechám to tam zvěři. A přitom si říkal, že to ti jde. A já jsem netušil, že tady máš takovýhle jobovky připravený. Jochu, Tokton map. Jej, už si po i eura z toho. Jo. A mě to nepřijme. Proč? By ti zmizel traktor, ne? Kdo? Traktor by ti zmizel, ne? Ježíš, traktor! A jo? Proto říkáme, to nepřijme. Ježíš, no jo, to ne.
Že asi si budeš muset zacpat nos. No hlavně, jestli to je tichá smrt. Tichá smrt, ano. Já jsem si nemusel mutovat mikrofon. Ale sedím, nenazvedl jsem se ještě. Takhle až nebudu dlouho slyšet, tak to bude jasný. Já vám dám vědět, když přestane dýkat. Já přinesl si do toho džbánku ještě šťávu, ne? Asi dáme ještě víc, já. Do džbánečku. To je tak krásky, jak tady tady. My jsme možná za ty balíky dostali víc, jak za tu zakázku, hochu. Ne. 2500 je za zakázku a už teďka jsme dostali nějakých 17. 1800 tam bylo. 1800. A teď ti vezme ještě 3 balíky. No, tak je to samý. 50-50. Dobrý. A ještě nám tomu půjčuje traktor. No nekup to. No fajn, dáno. Zase taková výhra to není, ty. To je tak zvolný. Já jsem nic neslyšel. Tak ti to zopakuju, jestli chceš. Ani nechci. Že to žádná výhra není. Neodpustí si to. Ježišmarja, co to dělá? O můj bože. Jste nějaká... Nerovnost. Z druhé strany, no. Máš to tady tu louku teda pěkně křivou. Ale mě to předtím šlo. To je líkama. Bude traktorem. Pravda. Máš fendek. Jsem si vyložil ty balíky a musím si je tam pošoupnout, protože... Jejej. Jak tady jsou tady ty balíky, tak já se tam nedostanu s tím, jak to sbírat. Ono to má tu, tak... Je to složit, ne? Proč hrabeš? Musím počkat, až se to složí, že jo? Protože ty dáš, když dáš vyložit, ono se to složí. Já jim, ale že jsi stál na plynu a snažil se zvolit. Já jsem chtěl posunout ty balíky, že jo? Prostě je to jenom dekorace, no. Ale zkusil jsem to. Jo, tamhle ty balíky jsi to posunul. Já jsem myslel, ty za tebou zase tam blbě vyrobí, jo. Je, pěkně, no jo. Ale proč už jsem chtěl říct, proč se jde. No, tak tady, hele, za ty balíky bylo víc, za tu zakázku, ty vole. Krásný. 4000 za balíky a 2000 za zakázku. Půjčili traktor. To furt není ta výhra. Tak jo, lidičky, to by byl asi tady druhý díl, ani nevím, kolik máte na minut. Asi 30 nebo 40 minut. Jsem říkal, že to bude díl na 20. Takže my si dáme takovou asi teďka delší pauzičku a... Přihlásíme se příště. Přihlásíme se u třetího dílu, nebo u třetího pokračování dnešního dne samozřejmě, jinak už ani nevím, jak to bude pokračování. Já, ne, já jsem tam psal, myslím, že čísla. To bylo. No tam jsme měli tři. Tři. To byla čtyři. Tak tady to bylo pátý. Takže u šestého se možná sejdeme. No. Tak jo, tak zatím, pokud se vám videjko samozřejmě líbilo, hoďte tam ten like a budeme zase rádi, že sejdeme. A komentáře napomínáš. Samozřejmě. Uděláme takový pak hype nějaký. Jo. Zkusit, uděláme to koutí. To uděláme na No Man's Land, když tak. Tak asi. Tak. Čau. Češť.